No, dobrý, no. No, stane se občas. Nehoda. No a bohužel v tomto případě moje zaviněná. Nebojte se, jako nebylo žádný zranění. Jo, ale něco praskalo. Jo. No, to je přesně to, jo, čeho se chci vždycky vyvarovat. No, prostě černýho Petra jsem si dneska vytáhla já. A tak ten den začal krásně. Takovéhle silné vývary prostě miluju, hele. Vyvařený novoroční ovar, jo, se všema těma kostma, i zubama, kůžema, pořádně provařený, s opečeným chlebíčkem na sádlíčku. Jo, takováhle výdatná snídaně, ta prostě musí být, tak. Všechno to tam dám. Polévka je dobře horká, ještě se s ní krásně kouří. Ještě tady ty třástičky masíčka, co tam jsou. Vidíte, jak jsme využili, sužitkovali novoroční vývar. Hele, a jelikož je to česnečka, no, tak správná česnečka bez česneku nesmí být. Tady mám tři stroužky, hele. Frt tam s nima. Zamícháme. Tak, a teďko nevím, jak to děláte vy, ale my to děláme tady takhle, a to už mě radila kolikrát i máma, že jako, ať si tu housku tam nedávám všechno. Protože stačí vždycky, jo, jenom trošičku přisypat, takhle, a ona je neustále křupavá. Česnečku s opečenou houskou, no tu doslova miluju. Slyšíte to? Výborná polévka. To víš, ale ty kosti, které se tam vyvařejí v tom, jo. Úplně nejlepší. A odpůrci této polévky, jo, jakože říkají, že to je z toho tlustého a tohleto, tak jsou u mě hlupáci. Protože tohleto obsahuje přírodní kolagen, který potřebujete pro klouby. To vám řeknu příhodu, byla někdy minulý rok. No, potřeboval jsem utratit flexipasy, jsem si kupovala vložky do bot. To je snad jediný problém, který mám, že cítím, jako bych měla takový prkínko v noze, jo, takový strnutý. Patrně to bude něco jako plochá noha, jo, takže mám bohužel asi syndrom plochých noh. Proto i tak pajdám trošku. A hodlám s tím jít na vyšetření, protože já teď půjdu k naší obvoděce na takový ty periodické prohlídky. A vlastně to bude periodická prohlídka ještě před hlavní periodickou prohlídkou, kterou budu mít u hlavního podniku, jak ji tam řeknu. Aby mě poslala nějaké vyšetření. No zatím jsem to ošefovala těma speciálníma vložkama do bot a fakticky se mi v tom chodí dobře. A po celodenní námaze, jo, v těch vložkách, tak to prkínko tam jakoby na chvilku nemám a zase se tam objeví. Takže to bude tím. Mám plochý nohy, jo. Ale to je taky věkem. A jako holčíme tím asi trpí hodně lidí. Prej nejvíc tím trpějí kadeřnice, číšníci, servírky, že no všichni ty, co jako běhají, stojí, tohleto. Tak já sice jako neběhám, nestojím, že jo, ale sedím, jo. Tak uvidíme, no, a mě pošle třeba na nějaký to vyšetření, jo, jestli to tam je všechno v pořádku, protože nohy oteklý nemám, jo, mám jenom čistě tohle, no. Tak jediný můj zdravotní problém. No a proč o tom vlastně mluvím? Jsem si chtěla koupit ty vložky do bot a stojím ve frontě, jo, v lékárně. Bylo to v jednom nejmenovaném obchodním centru ve Štěrboholích. A teď tam fronta samozřejmě, protože vždycky ty výdeje na recept, jo, ty tam mají třeba 2-3 lidi a tady byla pomalu fronta až ven. No tak co já, že jo, tak já vezmu telefon a vyřizuju vzkazy různý
využívám těle těch chvilek na to, abych komunikovala s fanoušky, že jo, protože to je, prostě musím využít i ten čas. A zrovna jsem tam odpověděla na nějaký dotaz a ten dotaz mě rozesmál vyloženě, jo. A já jsem se v té frontě začala smát a to bylo takový to moje jo, a tohle. No a stála přede mnou nějaká paní. Ta se na mě úplně nenávistně otočila. Jako, že jsem ji asi vylekal, nebo to, já jsem se jí omluvila teda, říkám, pardon, no, omlouvám se. Ale ona jako furt měla ten gezicht a ona byla strašně taková jako vyžila, jo. Ne stará, ale vyžila, hubená vyžila. Se zlým pohledem. No já jsem si člověče říkala, tyhle, hned jsem se podíval, jestli jsem ve správný frontě, jestli třeba nestojím ve frontě na rakve, jo. No, a tak jsem si říkal, Herko, ta bude mít asi nemocí, tahle ta váva. To měla stát v frontě na recept, protože jako práčky na volný prodej asi nepomůžou. Víte, co chtěla? Chtěla doplňky stravy a aby to bylo pro vegany. Já si říkám, ty košo, jedna potvora. Kdyby si zdala pořádný šnicl nebo pořádný ovar, nebo tohle to, že jo, tak nepotřebuje žádný doplňky stravy. Hele, tak oni na člověče jako na jednu stranu jako nadávají na všechno a na druhou stranu lezou do lekáren a chtějí doplňky stravy. No aby ne, třeba zrovna tohleto, že jo. Když je takový vegan, který tohleto nejí, jo, tak potřebuje mít jako v pořádku klouby. No a jestliže nejí tohleto, tak musí to cpát do sebe chemicky. No tak to je to potom za veganství. No. Jejich problém. To mě připomnělo kritiku od Kotrmel, která mě jako taky kolikrát kritizoval, protože že jdu nožem, že jo, to je jedno. Že mám blbej passing, to mi už úplně jedno. Jo. A když se podívejte, tady nejsem ani nalíčená. Jo. A co tam ještě mlela o mě? Jo, tohle to, a že ona je taky veganka, ale víte, ona asi nebyla od začátku veganka. Jo, tahle ta osoba. Protože já jsem teď sledovala, mě to tam skočilo, že jo, jako, tak jsem si říkal, jako, no tak podívám se na ten rozhovor na tom portálu v Transu, jo. A ona tam měla rozhovor s tou přítelkyní jeho, tak to nechci vůbec jako zesměšovat, vůbec nebudu bavit tady o přítelkyni, jako abych ji nějak kritizovala, to je člověk pro mě neznámý, jo, a asi patrně nebudu mít nikdy možnost se s někým takovým podobným setkat. Ale ona tam něco povídala, že je zubní technička, což je profese, že jo, tak proč ne? Ale co mi tam utkulo navíc, že ona je vlastně veganka a ta Kotrmel je podle jejího vzoru taky veganka. Takže oni tam, když spolu žijou, že jo, tak oni vůbec nejedí maso, což je základ, že jo, tohle to všechno. A jako, že jedí prostě jako taky tyhle ty jako veganský, ty, a si jedí, co chtějí, jo, to je mi taky jedno. Ale jenom mě to říkalo, jenom mě to jako zašrotovalo v hlavě, že jak člověk může, já jsem vždycky myslím, že prostě veganem se člověk musí nějakým způsobem narodit, že prostě to maso nepotřebuje, že přijdou, že to přijde tak nějak tak jako umělé, pardon, že to přijde tak nějak tak jako přirozeně v rámci vývoje toho člověka. Že prostě tohoto nejí. Ale pokud ho do toho někdo cpe, tak je to takzvaná umělotina. A to si myslím, že nemá s veganstvím vůbec nic společného. Já si myslím, že veganství musí být přesvědčení. A ne proto, že vám to někdo vnutí. Můj názor. A když se vám podívejte, já vám to nebudu dávat ten odkaz na, to, na ten rozhovor. Jo. Ani jim tam nic nepište, nebo já jim tam nic nepsala. Za prvé, ale ta osoba mě nemá ráda z jiných důvodů, že jo, já ji taky ne, takže to je vzájemný, ale jako tam se tolerujou jenom medomazacký jako komentáře a ne žádná nějaká kritika, což vlastně ona ty komentáře odmazává, že ono. Problém je jí, jo. Každý má možnost na svém YouTube kanále dělat to, co sám uzná za vhodný. Ha. Jsme se odpočili přes lékárnu, a já bych vlastně zapomněla vám říct, že já mám dneska linku 16. Já nejsem doma. Včera jsem měla volno. Ve večerních hodinách proběhla premiéra
dalšího dílu Kafařeny, už s haštákem číslo 5, kdo neviděl, budete to mít v závěrečný obrazovce na konci videa. Kosti. Vyhrala Radka Dudáková, takže tady už je připraveno na poštu, až se nalíčím, protože to se budu, to se musím trošku napudrovat gezik, to by si pak jako lidi řekli, že je vozí starý Jarouš, když jsem se jmenovala dřív Jiří, jo. Takže tady půjdu, až se napudruju ten gezich, jo, tak tady půjdu na poštu odeslat Radce Dudákový balíček s kafem. Ještě jsem ráno přidala další kafařský čísla. Jo, prosím vás pěkně, k té kafařině. Neskoušejte dělat nějaký podvody. Už tam byla jedna paní, která si jako přitom měla kafařský číslo už přidělený minulý rok a znova si žádala o kafařský číslo. Systém to vyhodnotí, dostanete informaci a jakmile to začnete dělat opakovaně, tak ze soutěže letíte. Já, hele, znáte mě, jaká já jsem jako pro takovýhle fiškuze, jo, jak já jsem na ně nabroušená. No. Ať je to poctivá soutěž. Ať poctivě každý má stejnou šanci, teda každý ten, který se přihlásí do té kafařiny, jestli nevíte teď, co to je, tak já vám to dám, ty instrukce vám dám i do popisku tohoto videa. A soutěžte poctivě, protože o tom to je. Navíc je to soutěž, vy do toho nedáváte žádný vklad, že jo? Jenom prostě dáte to jméno a to svoje poštovní směrovací číslo. Tak co, jaký pak, co pak, jo? A je to zábava, jo? Je důležité, aby jsme se bavili tady v této těžké době. Tak. He. Já si jdu přečíst ještě nějaký zprávy. No, novinka, co zase píšou, tam píšou Královina, ale to je jedno. Ale půjdu na poštu a přesunu se na 16. Ještě nesmím zapomenout tohle. Spolkni prášek. Vidíte, já taky žeru prášky. Cholesterol, tlak, tady tohle to je helicit a ten modrej, ten malinký, tenhle ten. Jo, ten s ním hned. Tak. Ten si hned, aby z Jarušky nebyl Jarušek. Když jsem se dřív jmenovala Jiří, jak jsem říkala před chvilkou. Jdeme na 16. Makat se musí! Všichni do Arbeitszeitung! Arbeitszeitung musí vejít! Dneska je co? Dneska je úterý. Žádný válení. Arbeitszeitung! No, Arbeitszeitung. To je zpravodajství tohleto. Nebo dobý přímo. Jako, já nevím, jestli to uvidíte. Já vám to ukážu tady. Jo. Tady by měla být šmouha. Tady jak je tohle ten prst teďko. Vidíte tam něco? Ale jo, je to vidět. Ono je to takový to. Tam tady bude nulová škoda. Jo. Tohleto vezmou hadrem. Vyleštěj to. Protože to je vlastně šmouha od toho plastu. Co se teda přesně stalo? Víte co? Pojďte dovnitř, do tepla a já vám o tom povím. Jo. No. Tak do tepla jsme se dostali až na kotlářce. To jsem musel ještě odskočit, hele. Takže přátelé, to, co se dneska stalo, jo. V naší branži se tomu říká neodhadnutí průjezdního profilu a řadí se to mezi nehody zaviněné. Hold černýho Petra jsem si vytáhla, tak co se dá dělat. Jo, situace byla taková, že ve směru do centra před zastávkou Vinohradská vodárna stálo zaparkovaný auto, jo, v řadě, v zákrytu, hezky. No, je Mercedes normálně, bílej, jo, svítil tam krásně, tak se říkám, jako, no tak fajn, dobrý, a nevšiml jsem si, že tohleto SUVčko má prostě tak obrovský zrcátko. Jo. No. Já jsem tam najela a v první chvíli jsem si myslela, že jsem to stihla, jo. Ale v polovině tramvaje jsou takové výstupky, jsou tam takové technické příčky, jo, které jsou sklopené samozřejmě. A za ten rantl to prostě chytlo a urvala jsem ten plast, no. Tak jako, to jsem mohla dělat. No. Zastavila jsem, zavolala jsem dispečink, přijeli, vyhodnotili situaci. Já jsem si ještě bláhově myslela, že třeba on otevřel dveře a tohleto, a on jako říkal, že tam stál, že koukal do telefonu, byl to cizinec, jako navíc ještě, jo. No, takže vlastně zaviněná nehoda, no, jsem hezky začala tenhle ten rok, no. Víte,
ono, tohle to se člověku nevyhne, jo. To prostě se může snažit sebe víc, prostě jezdit dobře, ale jednou za čas se to holcovne. Já jsem takovou nehodu měla někdy před více jak 10 lety, to bylo na Palackého mostě, tam jsem urvala zrcátko, jo, bylo v rychlosti. Tady jsem nejela rychle, jo, protože tam, co kdyby nějakou vyběhlo dítě mezi těma barákama, že jo, tam mezi těma autama zaparkovanými. Takže člověk už zná takový ty lokality, kde si má jako dávat bacha, jako jo, majzla, jako. Tak bylo, no. Takže, ale jako sice jsem pojištěná, jo, ale stejně zaplatím jako nějaký peníze, jo, to, kolik to vám neřeknu, protože to je interní záležitost, jo, to se prostě musí řešit s vedoucím, že jo, ještě. Jako, takže půjdu na koberec, jo, to, no. Oprávněně samozřejmě, že jo. Mrzí mě to, ale jak říkám, pokud se nedrtějí kosti, jo, a jsou to jenom nějaký plasty, jo, tak jako stane se, no. Budíš mi to připsáno k dobru, že jsem od nehody nelejela, jo, protože to by se pak vyšetřovalo, protože to by se pak stahovaly kamerový záznamy z ulice a tohleto, že jo. No, víc jako bylo to drahý auto. Mě vůbec jako vadí jakož poškozovat jako cizí vozy, jo. Můžu říkat, jako neměl tam stát, jo. Prostě měl si sklopit to zrcátko, aspoň si to tak bude příště pamatovat, jo. Člověk musí být prostě obezřetný při této práci. Pak se divte, jo. Pak se divte, že já jsem kolikrát nervní, že na vás vůbec nezamávám, jo. To jsou takový ty mávači, že kolikrát jako děcka stojí v průjezdním profilu, jo, tak a vyžadou se ještě zvonění, jo, to bych teda jako stírala tohleto, jo, no, a ve finále ještě to vám řeknu, ještě případ, ještě třešnička na dortu, ve stejných místech teď, jak jsem jela z těch ústředních dílen, co jsem vám ukázala tu šmouhu, že jo, tak jedu sem a ve stejných místech, to bylo někde na Šumavský tam, jako prostě, tak mě najednou v zastávce při výstupu klepe paní, držela dvě děti za ruce a klepe by paní tady na to, na sklo, a jako, já, co si přejete přes sklo, jo, protože, a ona, prosím vás pěkně, nepodepsala byste se mi pro mýho syna? No to si vybrala teda, jako, no abych se nepodepsala vůbec, že jo, to jako v žádném případě ne. Že dnes a denně vás žádám o jednu věc, když mě vidíte tady za panelem, na trase, vůbec mě neoslovujte, vůbec jako bych neexistovala. Protože pokud se tak stane a budete žádat něco podobného, tak odměnou bude maximálně můj kyselý ksicht. Jo? Paní jsem samozřejmě slušně odpověděla, nezlobte se, já jsem v práci, pokud vystupujete, nestůjte ve dveřích, vystupte si. No tak to padla dvě děti, že ho mašírovala. No víc ještě jako podepisovat se na čistý papír. Jo? To neříkám, že by tohle to byl účel, ale jako pak tam někdo dopíše, jako dlužíte mi 100 000, podpis už tam má, to víš, jo, známe. Hele, víte, co udělám? Víte, jak se z tohohle toho dostanu? Jestli jel těch stresů, antistresovým přípravkem, který já mám. A víte, jaký to bude? Až sem přijedu příští kolo, jo, tady, na Kotlářku, tak tamhle je EMV. A víte, co tam je? Tam mají bavorskou sekanou. A tu si dneska dám. A dám si pořádně velký kusanec na to, abych to pořádně zajedla. Jo? Takhle se s tím musí. Takhle se s tím musí, protože kdyby si s tím člověk nějakým způsobem potom dělal velkou hlavu, jo, počkej, takhle, aby jsem byla dobře vidět, kdyby si s tím člověk dělal nějakou velkou hlavu, tak by ještě se z toho zbláznil. A se podívejte na včerejší kafařinu. A mějte se fajn, užívejte si hezký večer. Jo, snad už budu mít v klidu taky. Do půl jedný do rána. Čau, Jirka Brky.